Na prstíky, ukaž prstíky. Prstíky. Boty. Boty máš, chceš si dať boty, postav sa. Chceš si dať boty. Nevím, jestli s těmi nohami po babičce se do nich dostane, že jo? Ty jo, to se zabije. Počkaj, Sofia. Ty malý. Ukáž. Vlastne pozri, na tatíka sa pozri. Hej, hrobkou, hej, tak má neroz. To nevadí. Počkaj, Sofia. Pozri na tatínka. Pozri na tatínka. Co máš? Čo si princezna? Řekni, princezna. Ty jsi princezna? Řekni, princezna. No tak si to víš, takže. Mama, idem si... Počkaj, Sofia ide jako princezna. Tak jo, už jdeš, Sofie. Už si nás on your own. You're on your own. Ahoj, zavolaj, řekni ahoj, tati. Hele. Už to stačí.